Ahoj děti. Stranu 39, nadepsanou D2, dokončíme čtvrtým cvičením. Tak, pojďme se na to podívat. Přečtěte zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Takže číst musíme nejdříve zadání slovní úlohy. Tak, pojďme na to. Jarda Fialka napsal sedm slov. Jan Kos napsal o čtyři slova více. Kolik slov napsal Jan? No a je tady otázka, takže šup. Už tady máme pravítko, já si ho trošku zkrátím. Dáme ho pod otázku a podtrhneme. Já podtrhávám červeně, vyklidně asi můžete podtrhávat i jinou barvou. Tak, graficky znázorní a věřeš úlohu, úlohu vyřeš. Tak jdeme na to. Jarda, kde pak máme informaci o Jardovi. Tady že je fialka, to nás teďka nezajímá, ale že napsal sedm slov. Takže dopisuji sedm a já to hned tady budu graficky znázorňovat. Takže tady je Jarda 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak to je až sem. Já si sem napíšu sedmičku a dělám to zase barevně, dělám to modře. Tak, takhle 7. Výborně. A jedeme. Jan, Jan. Tady se jmenuje Kos a O. 4, slova více. Takže o čtyři více. Takže kdyby to měl stejně, tak má takhle sedm, ale on má o jednu, o dvě, o tři, o čtyři slova napsaná více. Takže kolikže je tady to, kolik slov napsal Jan, tady máme otázku, takže 7 a o více znamená plus. A o 4 více znamená plus 4. Rovná se 11. Tady je to už jasné, vy jste to už věděli. No a odpověď, hele, tady už není nápověda. Tak musím sám, kolik slov napsal Jan. Jan napsal jedenáct slov. No a hele, já vím o tom Janovi, že se jmenuje Jan Kos. Já si myslím, že by se mi to tam mohlo vejít, tak já to zkusím. Jan, velký písmeno na začátku věty a je to jeho křestní jméno. Takže Jan a jmenuje se příjmením Kos, tady to můžu obsat, takže zase velké písmeno. Jan, Kos napsal napsal a vypočítali jsme, že jedenáct a čeho slov. Tak, opisují pěkně na konci věty tečka. Mhm. No a teď mě zajímá řešení, 7, ta slov jsem nenapsal, napsal jsem jenom 7, dobrý, o 4 slova více, tady je jenom o 4 slova, aby se mě sem nevešly, 7 plus 4 plus 11, rovná se 11, pardon, Jan napsal 11 slov a mně se tam dokonce vešlo Jan Kos napsal 11 slov, výborně, tak fajn, já to mám dobře, no a teďka už záleží jenom na vás, aby vy jste to stejně dobře vyřešili samostatně.